máš kečup, paní? Tady je kečup, bez hamburgera a seď klidně. Už to není taková pohoda jako dřív. Co bys chtěla s dětskem? Ale rozhodně jsem si představovala život trochu jinak. Tak to ne, mladá dámo, nejdřív všechno sníš. Co je? Fajn, vystup. Otoč se. Co chceš dělat? Nesmíš mi nic... Jen se otoč a vydrž. To zde by je mi líto, ale... To... Buď sticha, Majku! Podívej se. No to je ono! To je ta věc, do které byl zamotaný Joe Lombardo! Kde jsi to našel? V tamtom jeepu. Jeep Merkida. Merkida? Merkid. Byl tady se mnou a s Debbie. To jsou jeho brýle. Chytli ho. Určitě. Policejní stanice u telefonu Mooney. Moment. Uklidněte se, nerozumím. Jak? Aha, clown. Teď je za dveřmi. Jak, kdo volá? Zatracený smradí.